městská doprava byla ale to ten novej, ten poslední, jejich výbor, ten už by šel, jo.
Ani. Příští zastávka Adalbertinum. Doufám, že ty lidi nebudou vědět, že jsem to dala na to číslo. Mě to reakovalo, že jste dostali dobrý kuš. Už se stavili. Pána kuš. A každou ještě ale já v tom hudu jakoby nemám takový to lidi, kteří by to. Mám tam dost lidí třeba takhle jako mladších, nebo prostě už jsme vymazovali se jenom jako by třeba pět let, nebo nic nezadovalo, tak prostě no, přesně. Zastávka magistrát města. Thank you.
chtěla zeptat, že jdete na fakultu? Na fakultní nemocnici? Trojka, čtyřka. Aha, jo, děkuju. Příští zastávka Komenského. Co to vlastně neviděla, proč tam jsme.